Budu-li chtít mít v buňce v Excelu možnost rozevřít seznam a zvolit z něj nějakou hodnotu, například město, tak po označení té buňky na kartě data kliknu na ikonu pro ověření dat. Já ji tady mám malou, protože mám malé rozlišení monitoru, vy možná budete mít větší. Každopádně po kliknutí na tu ikonu se otevře okno, kde se jednoduše tady vybere, že chceme seznam. Objeví se tady políčko zdroj a do něj se jednoduše uvedou ty hodnoty, které mají být v tom seznamu. Buď oddělené středníky v češtině, anebo v anglickém prostředí oddělené čárkami. Takže já napíšu Praha, středník, Brno, středník, Ostrava. kliknu na OK. A teď už vidíte, že tady mám možnost teda vybrat z toho seznamu. Pokud už ty hodnoty mám v nějakých buňkách, tak můžu také v tom okně pro to ověření dát do toho políčka zdroj pro ten seznam, uvést právě tu oblast těch buněk, kde jsou ty hodnoty. A zase teda můžu vybrat nějaké město. Kdybych chtěl mít tady ten stejný rozevírací seznam i ve zbytku sloupce, tak bych ho mohl rozkopírovat. Já si schválně smažu tu hodnotu v té buňce, abych kopíroval jenom ten seznam a ne tu hodnotu a za pravý dolní roh to rozkopíruju do zbytku sloupce a vidíte, že teď v každé buňce mám zase možnost si rozkliknout ten seznam a vybrat nějaké město. Kdybych se rozhodl, že tam ty seznamy zase nechce a chci je smazat, tak můžu opět kliknout na ověření dat, zvolit tady vymazat vše, OK, a vidíte, že už tady v té buňce ten rozevírací seznam není. Více informací o Excelu se dozvíte na dalších mých videích. Například ve videu o propojených seznamech vám ukážu, jak propojit dva rozevírací seznamy tak, aby položka, kterou vybereme v prvním z nich, Ovlivnila, jaké položky nám nabídne k výběru ten druhý. A samozřejmě, pokud mě chcete podpořit natáčení dalších videí, nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. Moc tím pomůžete růstu mého kanálu.